keď sa pozrieme na staršie ročníky, teda 5 ročné staršie kone. No, ve starších koních sme toho chystali pomerne dosť, pretože máme tady väčšinou kone, ktoré vydelajú dosť peniaz, ako 2-letí, 3-letí, 4-letí a pak teda už samozrejme následuje účasť v tej první kategórii. Pokud môžu spomenúť ešte tak bývalý derby kon, ktorý vyhral dvě derby, Santa Nora, tak z jara vyběhl jeden negativní start, před druhým se nám zranil, takže v současné době už je po ní na důchodku, už jsme ho nechtěli likvidovat nebo nějakým způsobem přetěžovat. Sirgi, loni rekord, má minuta 13 byl v Praze, tak z jara byla v uchlí dost hluboká dráha a vyloženě mu to, ten rozdíl sezóny nevyšel, až ke konci tam je potom pár solidních umístění a taky to nebylo. No, v současné době před poslední dostihem Zlatého okruhu se nám klepl přespěnkový kloub, tak přestali jsme s ním taky už pracovat, připravovali kvůli jednomu dostihu. Potom, co se týká, tak pro mě byl solidní překvapení Volky Tolky. Znovu říkám, netlačili jsme se do té sezóny mezi jedničkové koně, ale postupně vyhrál pár dvojek a nestratil se ani v jedničkách, i když samozřejmě není to vložený jedničkový kůň. Uvidíme, jestli budeme takový posun, jak mezi loňskými dvěma sezónama teďka třeba dál, tak by to mohlo být platný kůň, hlavně aby to velecké dostí. No a hlavním triumfem měl být Starfighter Elan, kterého jsme teda dostali až v květnu do tréninku. Je to kůň, který před 2-3 lety patřil k top koním v Holandsku a dokonce bych řekl, že takový kůň takové výkonnosti tady u nás, jako nebylo tady takových koní hodně. Bohužel ten koníček je hodně potřebovaný a prostě už při prvních startech mu začaly praskat kopita. V Holandsku už to měl několikrát. Nakonec teda startoval se třema prasknýma kopitama a u něj je taková specifika, že daleko lepší výsledky dosahuje, když běhá bez podkov. Měli jsme s ním jednu nepříjemnost, k tomu je taky potřeba se postavit čelem, bohužel. Stalo se nám, že jsme ošetřovali po prvním startě zraněnou nohu pastou, která nám byla deklarovaná jako negativní k dopingu a našli se tam látky zakázané, takže jsme měli v závodišti Bratislavy prostě řízení tady tohoto typu. Bohužel to nás taky trošku srazilo v kolenách, hlavně trošku se vedvědomí s tím koníkem, ale uvidíme do budoucna, snad se nám podaří prostě tu reputaci toho koníka trošku napravit dalšíma slušnými výsledkama. V vašej stajni je tu dosť veľa koní holandského chovu. Vám osobne sa osvedčil práve na chov v tejto krajine? Ja neviem, by to řekl. Dá sa nakupovať i, ale problém s koníkama je vždycky takový, že sú i, ja neviem, lepší chovy ve svete, ale krajina, ktorá veľmi dobře funguje po stránce provozní, nebo co se týká dotací, nebo co se týká sázek, tak tam jsou ty dotace hodně vysoké. A pokud půjdete koupit zhruba stejně kvalitního koně do Švédska, kde jsou vynikající koně, nebo do Francie, tak musíte počítat s tím, že ty ceny budou řádově několikanásobné než v Holandsku. Takže z tohoto důvodu jsem začínal navštěvovat Holandsko, protože ty peníze nikdy nebyly takové, aby si člověk mohl ukázat na koně a toho koně si koupit. V současné době se to trošičku zpravilo vlivem některých solventních majitelů, kteří mě posílali kredit takový, že jsem si opravdu toho koníka mohl koupit už trošku podle gusta. Ale to neznamená, že ten kůň bude lepší než ty koně, které tady je to vyložené baterie. Ale znovu říkám, Holanděni mají slušné podmínky pro odchov. Je tam výhoda ta, že prakticky to mám zopakovat ten chov. No, mám tam hromadu chovatelů, vím, kdo jak dělá, jakým způsobem ty koně odchovávají a hodně těm koním věří. Mají slušnou krev a nemusí ten původ až tak excelentní. Když se podívám na koně, jakým způsobem vypadá, takže někdy se mi podaří slušného koně koupit. Následovalo mě několik českých majitelů, nakonec ale Loman Holanděn taky vozí holandské koně. A když se podíváte na naše chovatelské dostihy, tak vždycky se tam nějaký ten Holanděn na předních místech ukáže. Letos jsme dovezli dva koně z Holandska, jednoho máme českého chovu, ale to je taky rozhodka Holanděn. Ten český chov, to je od majitele Jirky Šplíchala z Prahy kůň, kdy před 2 lety, kdy jsme byli pro Acera Buikensweika, tak si tam koupil chovnou kobylu, kdy tatínek u maminky byl Super Bowl, Margit Boko se jmenuje od nejlepšího holandského chovatele Johna Botsmana a byla připuštěna Elejandona začínajícím super
americkým plemeníkem, takže dneska tady toho ročka máme. Zatím pracuje samozřejmě to všecko polotovar, takže nemůžeme říct, jestli to bude dobrý nebo ne, ale koníček se ukazuje slušně. Otázka, náš úkol je dostat ho co nejrychleji na dráhu, a tak, aby dosahoval nejlepší výsledky. Pokud teda se na další koně, tak ty jsem koupil 15. října na Volveze pro majitele pana Jonatu, a to je kůň Christiano Dean. Je tam stejný otec jak u Zazazu, pasín Grenka, tím je ten kůň trošku zaujal. Vybral jsem si 8 hřebců a tady tento prakticky se k nám dostal za odpovídající peníz. A pak už jsem byl na dražbě, volal mě majitel pan Lechner, majitel bývalého top koně u nás, Orlíka. Jestli by mu tam nemohl koupit nějakého koně, tak on přes internet zhledal, jaké koně tam vůbec jsou, tak jsem mu doporučil francouzského koně Vojurenka. Protože má ambice vyhrát hlavně v zahraničí tento majitel. No a ten koníček taky prostě. Zatím oba dva koně, nebo všechny tři dvouleté koně pracují, jsou zapřáhnuté bez nějakých větších problémů, ale jak budou dobré, nebo jestli budou dobré, to nevíme. Samozřejmě budeme se snažit připravit odpovídajícím způsobem a doufám, že nebude moc lepších koní, jak ty naše v ročníku. Protože pokud nemáte toho koně do chovatelských dostihů, tak ta ekonomika je hodně, hodně špatná. Podařilo se nám uspět v minulosti už ve Francii, ale to byl Orlík, jako, to byl mimořádný kůň. Takového koně tady dneska nemám. A kdyby takový kůň přišel, tak samozřejmě bylo by dobře s ním vycestovat ven a dát vědět, prostě, jakým způsobem ty koně děláme u nás v Česku a dát o sobě trošku vědět a zpestřit ten dostihový provoz, jak nám třeba paní majitel, že s ním cestuje s koníkem ven. Bylo to hodně příjemné, když jsme třeba, já nevím, Smiráš Dakotou cestovali ven, Sirgil udělal slušný výsledek v německém derby, Orlík, to byl kůň, to byla kapitola sama pro sebe. Tam bychom tady vykládali hodně dlouho, ale prostě takový kůň tady momentálně není. Ty zahraniční starty, to už je zase taková trošičku naskladba. Samozřejmě slušné zahraniční starty, není nějaké rámcové rozky. Tak jako je to opravdu pro mě top dostih vyhrát derby, jako top zážitek, protože každý kůň, jestli je to svalový kůň nebo plusák, tak mělo by to, ta jeho výkonnost nebo to úsilí toho trenéra, toho kolektivu směřovat k tomu, aby ta účast v tom derby byla co nejlepší. Samozřejmě jsou koně, které na to nedosáhnou, některý ten ročník je silnější, některý je slabší. Tam je potřeba vidět i to, v jaké společnosti ty naše koně běhaly, že kdyby jsme byli ve vyspělejší zemi dostihali, tak tolik výsledků nikdy nebo takové výsledky nikdy nedosáhneme. Ale já si myslím, že vzhledem k tomu, že dneska vidíme, že tady hromada solidních trenérů, kupují se sem dobré koně. Měli jsme hodně štěstí, musím taky podotknout v tom derby. Jo. Byl tam třeba top kůň White Nine Blues, který to měl vyhrát, a bohužel se stalo to, co se stalo, a vyhrál náš Volky Tolky. Byl tam, já nevím, Ubaldo Boko, který taky, když byl u nás, tak ukazoval daleko vyšší výkonnost jak Equalizer a nakonec se to obrátilo náš prospěch. Prostě měli jsme hodně zdravotních problémů v posledních týdnech před derby. Když jsme jeli ze Sananarou na kvalifikaci na derby, a všechny čtyři koně vřele, měl nějaký zánět v podkoží, prostě ráno jsme stáli, a věděli, co naložit nebo ne, nakonec se kvalifikoval z druhého místa a derby vyhrál. Prostě, takže bylo tam hodně i štěstí. Taky nám třeba loňské derby, neříkám, nevyšlo tak, jak to, ale měli jsme tam určitou kolizi s Janik Bokem, kdy prakticky došel až druhý. Koncem se ukázalo, že na tu Johnny McMarty by bez té kolize možná měl, ale na druhou stranu před sezónou jsem s tím koněm vůbec nepočítal, to byla více taková záplata za další dva koně v ročníku, které by daleko lepší a které nám odešly. Takže je vždycky potřeba vidět ty reálné šance, tak jak to je dneska nebo letos, ten Zazazu byl top favorit. Tak na jednu stranu by nás to hodně mrzelo, kdyby nevyhrál. Samozřejmě bylo to s odřenýma ušima, se štěstím, zase s velkým štěstím musím podotknout, ale bez toho štěstí to v tom derby asi nepůjde.